In the pixelated city where the colors collide, you got your blaster blasters ready, we got no web to hide. Neon lights burn strong as we start the game. Frag punk frenzy, we're winning this flame. Jumping rooftops high, dodging through the foes. Every turn of danger, everybody knows. Life bombs going down, but we ain't out yet. Yeah. Strategy and speed, that's a winning bet. Punk frenzy, it's a wild, crazy night. Every player out here in the digital fight. Buttons clicking fast, adrenaline is so high. Connected cables tight, we dive in once more. Teammates got my back, ready to score. Respawn in a flash, never losing pace. Frenzy, it's a mad race. Virtual battlegrounds with the chaos so grand. Shadows creeping up, gotta make a stand. Glitches in the system till we find our groove. Frag punk frenzy, we got nothing to lose. Every player out here in the digital fight. Buttons clicking fast, adrenaline is so high. With the chaos so grand. Shadows creeping up, gotta make a stand. Glitches in the system till we find our groove. Frag punk frenzy, we got nothing to lose. Every player out here in the digital fight. Buttons clicking fast, adrenaline so high. Adrenaline so high, frag punk frenzy, never say die. Frag punk frenzy, it's a wild,
Exe mame chat. Jesus. Jak se daří? Máme se, já se dneska mám spokojeně, až na to, že mi nefunguje vůbec Discord, teda Discord. Discord taky, ale OBS má dneska protesty. A jsem zahleděn, jak debil. Jinak je to skvělý. Tak. Tohle by mělo fungovat, hello, jak se daří. Perfektní. Dneska je příjemně, doufám, že se máte krásně, já taky. Já mám nejlíp, co to jde. To můžete i vy. Od toho jsem tu dneska, abyste se cítili. Budeme chillovat. Mám tu playtest, to mi dal Western. Srdíčko BTV, navždy. Jo. Nejlepší hra zatím, už jsem trošku nahrál, trošku víc, ale playtest za chvilku končí a já jsem to chtěl streamovat. Problém je, že mě se rozbilo OBS, takže já nemohu zaznamenávat okna na jako hraní her a tak. Což je divný, nevím jak to fixnout, zkouším to fixnout bez toho, abych musel reinstalovat OBS, protože se nechci dělat zálo a všeho. Ale, co mám dělat, no, stane se. Život je život. Nebudu to. Nebudu japovat round. Vrhneme se přímo na věc. Jestli, bude, jestli se něco posere, já se omlouvám předem. Oni mají totiž, asi to bude ten jejich anti-cheat. Pauneel? Je mi to jedno, jak se jmenuje, tak dlouho, dokud mi to kurví zážitek ze hry. Je to k ničemu. Radši cheatry. Já je zabanuju osobně. Report, ne, mass report vyřešený. B. Oh god. Víš? Nevěřím. Chce to nějaký posunutý, ne dobrý, teď. Já už jsem fakt skeptický. Nefunguje. To zamrzlý, to nevidíte. Bullshit. Halo. To je přesně to, co jsem říkal, ten, ono se to nechce nechat streamovat, tato hra. Nevím co s tím, dejte mi chvilku. To je v prdeli chat. Dobrý, zkusíme změnit samo nastavení, jestli se ho chytne. Dáme to do okna, to většinou pomůže. Super, vidíte, že to je v okně, ale nevidíte záznam hry. Je to možný? Co to je za bullshit? What the fuck? Dobrý. Tohle taky nefunguje. Co se stalo? Omg! Chat, ono se ho chytlo do toho. Omg, už se spravilo! Let's go! Úplně je, zázrak! Tak jsem to měl hodit do full screenu. A tam to bylo předtím, ale... Hej, okej, okay, nevíme, co to bylo. Nejlepší kind of problém. Ten, co nevíš, co je, vyřeší se sám a nestane se znova, určitě. Jo? Doufáme? Yes? Ty krávo. Chat, koukejte na to. To je zabitá, no. Hello? Co pak? Něco dělám, co ty chceš? To nejsou Pokémoni. To tak. To je nová hra nějaká. To tak. Ne, tam už máš všechny hry. Zavři prosím. Tak. Chat, je to play na... Je to kombinace, mi přijde, že Overwatche. Jak se jmenuje ta fakt... Brain lagy mám. Sorry, nevěděl jsem, že dneska přicházejí bráškové. Trošku blbý načasování.
blbej čas na gamesení, doufám, že mi neskoduje internet. Sorry. Je to play na Overwatch, protože tam jsou jakoby zase hodně dobrý prvky toho podobný, you know. Pak na Valorant, trošku mi to připomíná, je tam ty skiny, you know. Když se podíváme, tady jsou ty. Tak já mám prezentaci dneska úplně. Pík, sorry. Tohle je Sigbotové, že máte raketomet in-game. To mi chybělo upřímně ve Valorantu třeba. Pak máte skiny, já už se tady vykupuju. Všechny zlatý, všechno možný, už tady sbírám. Lovit. Každopádně, co tam je, je tam speciální nějaký aspekt. A to jsou tady ty kartičky. Shard karty. Tím, že tím můžete změnit pravidla hry v průběhu hry. To je ta nejvíc OP, co jsem si nejvíc zatím užil. Tady hledám moment. Pro příklad, já jsem ji někde přejel, kámo. Je jich tam hrozně moc a já ještě můžete vidět, mám jich 94 ze 111. Což je insane, že než mám všechny odemčený. Já to nevidím. Já jsem úplně slepej. Jo, tady. Blade Master. Tu snajete katanu místo nože, kterou můžete blokovat jakýkoliv útok ze zbraně. Jenom jiný nůž ne, asi pravděpodobně. Look at this shit. A tady ukázku. Absolutní pík, když dostanete tuhle kartu, máte vyhraný kolo. Miluju tu hru. Tady ty random modifikace v průběhu zápasu jsou nejlepší věc ever. Když dáme play, můžete vidět, že tady máte normálně arkádový, máte team deathmatch. Tohle jsem nehrál jinak. Ještě vůbec duel, ten je většinou i na normálním konci, když se jede jedna ku jedný. Ve standardním hře máte na konci duel. Pak tady máte ranker, který jsem taky ještě nehrál, protože nechci. Jdeme to zkusit. Jde někoho rozjebat. Hra mi vůbec nejde. Ale je to vibe jak debil. Užívám si to. Baví mě to. A doporučuju. Potřebujete ale klíč, který padal teďko na Twitchi, ale jestli vám spadnou, tak oni řekli, že tam už nejsou klíče. Já jeden mám. Jestli chcete, možná ho můžu ho givnout away, záleží. Uvidíme, jak to dneska půjde ten stream. Tak někomu dám klíč ještě na posledních pár dní. Si zahraje. Yes. Tady vidíte nahoře, že máme, kolik máme coinů na spendnutí na tady ty jednotlivý blbosti. Já chci taky Vampire Bullet, prosím. Tady máme reliky, to jsou modifikáry nějaký. Tady si můžeme třeba, že zamknu kartu. Kdyby se mi něco líbilo, tak se ho můžu nechat na další rolování karet. Topový. Tady máte postavičky, chat. Tuhle hraju nejvíc, jenom protože prostě, ok, raketomet, sorry. Pak mám na druhém místě tuhle tu paničku, a jinak na třetím tady neviditelná paní. To všechno uvidíte ve streamu. Dneska doufám, já budu switchovat nějak skrz ně, protože tady se mění na rozdíl od Valorantu v každém kole. To fál nějak debil. Vezmem si tohle, nemůžu, chci barvičky. A jedem. Jinak všimněte si, že všichni hrajou jako opice, protože to je playtest. Takže ten ty ani nedostala tady na výběr paní, kam má běžet s tím. Můžeme neviditelnost, strašnem to. Co může poslat? Kdyby musím flip, rychle. Všechno dobrý to vypadá tady. To je abilita, to je drojí. A kurva. Dobrý to nebyl. Nejdou. Na srsi. Oh shit. Dobrou kousu dá občas i snipit, ale teď mi to nevyšlo. Deadcammy, topovka. To jsme ještě, já nevím, jestli jsem, ne, nehrál jsem ještě. Deadlock od Valve. Teďko, taky. Topová hra. Všechny teďko jsou dobrý, vole, nevím, nedokážu si vybrat. Mezi těma dvěma hrou oby. Topový, doporučuju zahrát. O můj bože. Dobrý. Ani jednu z těch karet nechci. Můžu si nechat svoje coiny, tady máte jinak, jak se tam je dostal, za co. Můžu givnout brokovnici. Já nemám malé brokovnici, takže mi to neprošlo.
Jinak můžu shareovat normálně svůj inventář zbraní. A máte limitovaný zbraně. Ano, na to jsem zapomněl. Jak můžete vidět, už jsem použil brokovnici, umřel jsem. Můžu se zeptat o někoho jinýho brokovnici, ale já to nedělám, není to nutný vůbec k tomu, abyste hráli. Teda, že byste fakt nutně potřebovali brokovnici, jako tam ten týpek. Prosím, pojďte Bčko, pojďte Bčko. Já na mě nechci brát ten. Jdeme. Tudy. Já jsem úplně levej. Well, headshoty fungujou krásně, jak můžete vidět. Kurka mě pokropila na palici, ne, do těla, netuším, je mi to jedno, to jsem rychle. Milu turu. Nejmilosrdný na skill, na ability, všechno dobrý. Ty mapy jsou trošku jakože matoucí ze základu, ale pak se na ně zvyknete, je to dobrý. Netuším, jak se plíží jinak. Já jsem třeba neslyšel absolutně typku, jestli vy jo, tak děkuju, že máte sluchátka. Můžete mi říkat v chatu. Tip. Ty se hodil. Uff. Nevadí, pohoda. Máme dvě prohry, nevím, jak se to stalo. A? Víme, jak se to stalo. Tohle zní skvěle. Já si doufám, že jsem to stihnul loknout. Já nevím, já jsem byl pomalej. Ahoj Pavle, chceš zahrát? Ani nevíš, jak dlouho jsem to zprovozňoval na to, aby to fungoval na ten stream. To měl nervy. Doslova, chtěl jsem začít streamovat v... Kdyby, nevím. 15:10 už jsem to chtěl mít spuštěný minimálně 3x. Nic. Tady nikdo není? Jsem si říkal, vole. No, dobře. Já jsem furt jinak nepřišel, jak se používají některé ty ability, jak na to přijdem. Sem se teď můžu kdykoliv vrátit, to je top. Může Brother. To není možný! Proč zrovna probliknu, vole, když to potřebuju nejvíc, vole. Já tu hru miluju. To bylo unlucky, jak nebyl. Jsem to nestihl. Damn. Potahal. Prosím ne, bulletproof dveře ne. Ano, prosím, tohle, dáme tohle, nezájem, jdem bomby. Jsi týpka z raketometem, ano. Na to, že to je tohle studia první hra, toto byl, tak je to úplně, dáš kol? Pak můžeme asi na Discord nebo něco, ale... Uvidím ještě. Netuším, jestli budou fungovat věci. Pokud ne, tak... Sorry. Je dneska totiž úplně kolabuje všechno. Já jsem doslova... Teď jsem nestreamoval nějakou chvilku a to bylo hlavně i kvůli tomu, že jsem neměl funkční tyhle reproduktory pořádně. Všechno se mi rozpadá. Takže máme defendy.
Dobře. Sure, přesně proto jsem nechtěl vole pushovat s nima. Dobrý. Aspoň jsem vzal jednoho sebou, jo. Jinak ty customizovatelný profily hráčů, který jsou neviditelný za mnou, tady takhle. Okay, skoro. Vy nevidíte fakt jako jednu čtvrtinu. Zlute. Problém je, že nejvíc je to ta důležitá. Každopádně já tady teda dohraju, Pavle. Můžeme to zkusit. Když bude fungovat všechno, tak budu šťastný. Když ne, tak ne. Ale zahrám určitě. Nemám tady aktuálně nikoho jiného, kdo by hrál se mnou. Why? I mean, pokus byl. A tohle je přesně důvod, proč nehrajou kompetitivně, protože tohle to fakt nejde. Jesus. Respektuju ty lidi, co jsou v tabulce někde zařazený, už to fakt jako tryhardějí tu hru. Já bych na to asi nervy neměl. Minimálně ne v této fázi, ale jako... To povára. Já už jsem silver. To tě respektuju, protože já nejsem nic. To ještě nezabudu kompetu. Jinak je tady celkem hodně dobře vybalancovaný odměny za hraní. Odemykáte ty kartičky, když hrajete. Eventuálně se vemte všechny, nevím co se stane potom. Cool. Jinak pak tady máte takhle v menu. Reklaimovat goldy. Tam. Jak můžete vidět, já jsem očividně lovatej. Nevím, kde jsem to nabral. Ale hodně to není reálně, protože všechno můžete utratit během fakt chvilky. Tady jsou třeba daily sticker packy. Teďko až se mi něco odemkne, tak si koupím zase jich stovku. To můžu. Každopádně první chci dohrát tady Battle Pass. Prémiovou nějakou tady slečnu. Boom. Takže jo. Tohle. Jdeme na Discord. Pojď do jakýkoliv roomky. Já tě hodím do Zenu. Mám tam soukromí pro moderátory zónu. Ať nás nikdo neruší u hry. Kurňa, zase mě začíná se jednost, ty vole, co to je? Není možný. A to je vždycky, když otevřu okno, čet. To je prostě alergie ještě, jako na podzim. Ježíši Krist. Za co? Zajímavý. Anyways. Vypadá good. Punk time. Teda, jestli chceš teda hrát. Máme Pavlovi čas. To zapne. Mezitím. Mám 5000 tady tým superměny. To je, jsem teďko splnil další milestone. Jsem tam. Kde jsi? Jo, já tě nevidím. Kde? Já takovou růmku neznám. Brother, what? Ha? Můžu tě ujistit, že na mém serveru nejseš. What? Co kurva?
totální zmatení. Dobře, já jdu do free jedničky. Já už tě vidím. What the fuck? Ahoj. Všechno funguje už teďko. Test, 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 řekni něco. Halo, halo, halo. Perfektní. Kde jsi byl? Já jsem byl úplně v jiném kanálu, ty vole, z Discordu, ty vole. What the fuck, jak to misklikneš? Ty dva Discordy mají úplně skoro podobnou to název. Pochybuju, neexistuje Discord, co má podobný název jak můj, blbost. To mi nesedí. Ale tak mi pozví do hry. Moment, já tady rychle koupím. Já nemám na všechny skinisty. Dobrý. Jak tě mám pozvat? Já netuším teď, jak to funguje. Já jsem byl zatím jenom pozbavený. Tady vidíte můj profil chat. Chcete se mě přidat. Já vám to 100% nepřijmu. Dej tu plus, to plusko. Tam já to, počkej, spolu. Já tě vlastně můžu pozvat přes Steam, ne? No. Let's go. 100% kompatibilní se Steamem. Win. Ale je to furt los, protože je to Steam. Jinak dobrý. Tak let's go. Tady. Asi se vypni voice chat, nebo jestli... Já mám vypnutý, mám tam... Já tam u tebe viděl z nějakého důvodu, pohoda. Tak, a tohle je poprvé, co ovládám party, takže co mám dělat? Tady mám značnou tlačítko, lípnu jsem party. Do píči. No, tak jsme zjistili, co dělá to tlačítko. Pozveme znova. Měl jsem moment, ano, já musím asi počkat, já nemůžu totiž nic dělat s tím, já jsem myslel, že na to kliknu nebo něco, já vole, ne, ono to funguje úplně normálně, jedno, co jsem chtěl, něco jsem chtěl ukázat, jo, nastavení toho, jak to nemůžete, ty customizovat si ty postavy, chat, insane možnosti, teď jsem zrovna naklik něco špatně, to jsou jenom emoty, já jsem retardovaný, tady, skiny, look at it, mají tady zatím jenom jich pár, protože to je playtest, ale, full fledged jako přebarvení, kam se ho dají rozhrabou normálně, to poví. Jsem vyhrál tady dýni na něj. Nevím, mně se to líbí, ale nepoužívám. Chce mu dát svatozář. Lol, a pak máte na zápěstí. Jsem si pár koupil tady telefon. Nepoužívám opět, jenom flex. Skvělý. Tak, jdeme na věc. Tady to je úplně krásně udělaný s těma kartičkama jako, ale. Ty kartičky jsou ještě svoje etapa, tam to ještě to je... Průběh uhoření, kámo, jenom to je úplně moc. Zapnul jsem to i pro tebe, předpokládám. Jo. Hlavně, jak říkám, to je normálně úplně čerstvý vzduch. Jak kdyby si měl v té herní scéně, to je něco novýho zase. To se ne, jen tak jsem to nikde neviděl, takže to poví. Zahraju, vole, miluju to. A tím, že to je v Unreal Engineu chat, tak to je ještě mega vypadající úplně debil textura má všechno, vystříkal by se na tím drako. Ahoj. Čeho? Hnedka. Já bych asi nic nebral, já bych spíš jezdil super nikolo asi. Ne, můžeš normálně brát. Je to upřímně úplně jedno, vždycky máš dost. Mám 20 sekund, jinak, to nestíhám. Jako pokud to nestíhí, tak tady máš ještě gambu, takže můžeš odekvit to gamblit o nějakou zbraní. Let's go! To se mi právě líbí. To je nejlepší, že dostaneš se skinem zbraň všechno. Nemusíš bagovat nějaký jiný hráče. Kam půjdem teda? Máčko? Healování, trapný. Okej, okay, ačko nikdo není. To povím. Healování, na hovno. Nikdo? Fakt ne? Ne, já si můžu právě jak mám tady Jaguara, tak vidím. Tam to tady do far corneru uvidíme, jak nám to projde. Converter is now converting, I guess. Tak já se hodím tu.
abilitu, mám zónu, kde můžu být neviditelný indefinitely na nějakou dobu. Ale to mají granát. Au, to jsem trefen. Au, what, jak to, že mě viděla? Já jsem nebyl v neviditelnosti. To tak? Aha, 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 tak to bylo nejvíc unlucky ever. Teď tě mohl zhrat. Ty píčo, dobře. Já jdu zpravit dědovi, bude mu rozbili děti. Brdo. Tak. Oh. Ani jedno z toho upřímně nechci. Přežiju. Ale co chci, je hrát za tuhle borku a vzít si tuhle zbraň. Ještě tohle. Ne, tohle. To je deagle, Gamble. Není nic lepšího, než podělávat někomu tady ty, když ho tam zapomene. A já jedinej dostanu brokovnici, vyser si v oko. To mě nechal snipe, ok. Je to totálně random, mi to přijde fakt občas. Určitě tam jsou nějaký statický procenta, jakože, ale ne, nepřijde mi to tak rozhodně. Záda? Já jsem úplně blind, geniální. Ok, tak to jsem myslel, že jí pokropím, úplně jinak. F. Ty vole, tak to jestli ty jsi silver. No. To já mám co dělat. To je jako pomoci, že tu musíš tady jenom 5 her, aby se z toho registroval na to. A ty to udělal rovnou do silveru? Jo, já jsem prodal z tyzy hry, okopil OK a jednu jsem projel. Aha. OK. Protože jsem měl good team. Asi nemůžeš se mnou placementy, co? Mohl bych. To dopadne. Budu potáhnej, vole, v playtestu, chápeš to? Jinak já absolutně neumím používat ty ability. Tak tam ho vyjebali. Já většinou používám to kvéčko, já úplně to Ečko a Tčko zapomínám 100% času. No jako u mě tady to Ečko Tčko funguje tak, že to Tčko dělá to, že mi to odhalí, jestli tam nějaké animace jsou. Tam je jedno, jaká je ta abilita, tam nebo to, že je nepoužívám, tak či to. To je hodně random karta, ale dobře. Dobře, budeme mít dvě bomby, děkujeme komukoliv, kdo tam hodil. Tak já se tady vezmu maminu. To je dobrá. Já se teďka můžu rozbrání. To je hrozný problém. Kdyby jsi mi vyzval penízek, tak to bude horší. Co to kurva zase je? Víš co, já si ji vezmu, protože to je dobrý challenge. OK, obě bomby, no mám Bčko. Proč ne? Budeme teda tady, vole, přes ten. To je short. Polutím. Penízek. OK. Je tam někdo? Dva je nemasy. The sands slow your progress. I'm ready. Planting converter now. Sneaky, sneaky. Tell death. Seven centuries. Double kill. I will plant the converter. To je zhora. Zhora? Converter planted. Ooh, what cards will it make? A little recon will be
Jo, musí se jeden na HPček. Ne, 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 dobrý pičo. Záda, no a to je tak, která mě zabila hýzdy, ho si z jedného peču. Já jsem jí neslyšel skočit, největší brusar. Potřebuji fakt sluchátka, že to očividně. Ne, víte co? Našetříme na druhého kadla. Uděláme si normálně sorom setup, tohle to už je insane. Taký clutch momenty jsem tam zandal, ty vole, 3 kilo, určitě. Tam umřel jak nic. OK, mě se rozpálá židle. Proč nechcem legendární perk, hej hoši? Dobrý. Už jsem se reálně bál. Jako, a to je velká svíňárna, ta legendární. Totálně, já si vezmu tu, vole, kulomet lehkej. Bomby, pojď. Ne, hej, co ti jebe, oni mají zombíky a superfly. Tak to je ono. Tak my jsme prohráli možná. Musíme střílet hlavy. Já ti seru za sniperku, ty vole, ne? Vezmi si vysokou kadenci, hodně nábojů. Jdu Bčko. Tam jsem byl, tam je to, tam jsem komfy. Děláme tady to. Let's go, jestli vyhrajem, tak ten rubber band byl insane. A my to vyhrajem, protože my vyprávě víme, kde kajdou, ten i ten. Planter. Kurva, já jsem minul s raketou, jebe ti. Co to kurva bylo? Ejo, pěkně. Dobře, možná jsem to raketou neminul. Tak. Ale má jedno zombíka už. Ten už je mrtvý, jeden zombík. Píči. Dobrý. Dobrý. Hazi tečko, to máš bombičky. Joj. Jak to funguje, co to dělá? No hazi, to máš bombičky. Tam zůstanou jo, to je tohle to. To vždycky ničím, to já jsem myslel, že to dělá úplně někdo jiný. Taky myslím, že to je jiný. A pak Ečko máš smoke. Jo, to vím, no. Jo. No, tak dobrý, tak já jsem koukal na ability, tak jo, tak. To mě zabilo. Insane. Ta hra je zabita na ty ability, ještě když se naučím hrát, tak věřím, že taky budu silver. Jako, ty musíš se naučit ty karty a ještě ty ability. Já jsem zatím zaměřený na ty karty, jakmile se naučím karty, tak ability budou úplně jedna věc. Jako úplně jednoupka. Víš co, to jsou prostě jenom ability z Valorantu, jenom udělaný jinak. Líbí se mi, že to kombinuje fakt aspekty, nevím, myslím, že z Rainbow Six Siege, co znám, tyhle fakt z toho Overwatche, ze všech těch her, jako úplně myšmeš topovej, že to je vybalancovaný, nic tam nepřekáží. Na to, že to je playtest, tyhle, co ti jebe. To je masterpiece, na to, že to je fakt jejich první hra, no, 10 z 10 bych dal, normálně. Tady někdo zapnul cheaty, když to tvořil tady ten, jo, jebe ti, nahned. Tak a tohle nechci. Jako by se nebýš, že utracit jenom vy, ale co to tady mám já 8,6 za tý pointu. Já si vezmu maminu, já chci být s maminou OP. Vezmu zlatou zbraň. Tak jo, a jdeme katanu chat. To za zemění zek. Otočíme to. Já už nejdu Bčko. Nebo jdeme Bčko? Teď máme když tak pak healem. Jde se vraždit. Já to miluju.
Kde kdo? Jdeme se podívat na naše teammatey, jak jim to jde. Tam už někoho označili, let's go. Není možný, celou cestu jsem šel, abych jim dal backstep a on je vodňá brokou. Totální hovado. To postava bude moje. Ty krávo, no tak to je insane. Tak jo, healovací bulety na hned. Dobrý, všichni vyměníme ten jeden prostřední hovor. Tohle loknu, to se bude hodit. Ne, neber to. Jinak pro ty, co by si to chtěli zahrát, tak... Ty, jak se tomu budeme nadávat, ty artefakty, co já používám na to třeba loknutí té karty, to si odemknete v průběhu hraní. To nemáte od začátku, stejně tak všechny postavy. Vymykáte za buď progress v battle passu, myslím, že je odměna nějaká, nebo free, netuším jedno z toho. Můžete se je koupit i za body, který odemknete v průběhu hraní. Dobrý, tak to jsem chtěl podívat. Já, hladí. Jdeme full Bčko, uvidíme co bude. A? Já jsem od tebe hodil granát. Ještě, že mi to neublíží, ty vole. Já mám pocit, že než to Bčko, hele. Obliží, když to u tebe vybuchne, tak ti to obliží. Já myslel, že to neubližuje. Obliží tam tak na odebítě nemá spojencem. OK. Tak jestli je Friendly Fire, to vysvětluje, co se stalo pár zápasů zpátky, když jsem hrál solo. Dobré zjištění. Taky healování, dobrý. Všechno je healování. Definitely. A nestíhám ne. 85% jsem nestíhal. GG. To bylo dobrý pičo, ale. To bylo solid. Proč mám black screen, what the fuck? Já chci replay. Tak dík, hro. Co tam bylo? Viděl jsi replay? Tam šel ještě někdo, pokud se nepletu, tak tam šel ještě někdo ten z boku, jak tam máš tu vodíčku. Aj. Tak se jmenuje Pečko, děkuju za info, no. A GG. Tak, máme zase coiny. Topový. Máme level 40 battle pass, to znamená, že jsme hotoví, dostáváme bonusový levely a chillujeme. A máme odemčenou moji tady odměnu, postavičku, bůh ví co to je, fejková ahry. Na rozdíl od tý rajoťácký, tadle můžete si být jistý, že má ocas prdeli. Chillujeme. Musí instantně jdu nastavit. Pro koho to je ale? Pro ní? Ano. To vůbec nevypadá jako ta samá postava, já se omlouvám. Dobrá. Proč ne? To na ní máme ještě za kostem. Kytičku! Čepičku, jo, to je ostubilý, no to je, vole. Kavají. Omg. Dobře. Nic z toho nechci naštět. Ono se ale nezmění tady na tom, to by měli taky předělat. Co udělali i se zbraněma, tak by to měli tady. Tak já nebudu zdržovat. Dáme ještě jeden. Je vidět, že víš, co děláš. Hraje se mi s tebou velice dobře. Je to hnedka vidět ta změna, už vyhrajeme aspoň nějaký kola. Je vidět, jestli, když hraješ sám, tak to hraj na píču. Děkuji. Musí být, jinak hraješ tady ty
mezi obrázkový věci, jak tady máš ten skirmish a tady ty věci. Já jsem to jednou zkusil zapnout, že tady to třeba, že to PvPčko, že budu jako ranovat tam jak blbec. A instantně, co se mi to načetlo, tak mě to připojilo, takže od týdobě jsem to neudělal znovu. Aha, já mám všechny karty už, aha. Jak máš všechny karty, co už se, ty seš dobrý? Já mám ty z těch 100. Ale ano, počkej, já si musím přijat do kamera potom v té hře. Ono, i přesto, že to má 100% jako kompatibilitu se Steamem, máte tam vlastní friendlist. Oni mají všechno udělané pro, na jakoby, v tom svém ekosystému, pro jistotu asi taky, nebo já nevím. Ale funguje to jako Epic, mi přijde, je to topový. Není to broken na rozdíl od Epiku. Nevím problém. Můžu používat obojí i Steam, i in-game. Friendlist. Ale jako největší svinářská karta je to, že můžeš ukradnout nějakému animakovi ty HPčka. Jo, myslíš ten vampír, nebo co tam je jako. Když se někdo nahituje, to ty si prostě jakoby s animakem svičneš HPčka, že on je plak nahitovaný. Tu jsem ještě neviděl, ty krávo, to zní insane. Tedy když on tě nahituje, to ty si pak vyměníš HPčka a on má pak jakoby tvoje HPčka. To zní fun. Můžeme sledovat enemáky, tak to ti jebe. My budeme vědět, kudy chuděj, chat. To je trošku OP, hrabeti, ne? Já si vezmu snajperku. Vezmu si tady tu neviditelnou paní. Jo, já musím tohle bakáři nejdej to zada, protože nemají na zadech tu žabu, která k... Ta žabu, k žabu, která k jím krvě nejde. Já nebudu to, kokot nebudu rushovat, počkám si na to. Tady můžu chillovat. Sice jako nevím, jak se tady úplně dostanu na nějaký vyvýšený místo, ale don't care, to nějak vymyslíme. Si udělám teleport ještě rychle. Ezop. Já si myslím, že oni budou Bčko. Počkáme ještě pro jistotu, třeba jdou slow. Nikdy nevíte, chat. Ty animáci v týhle hře jsou víme, kde jsou Ačko, Bčko. Beru zpátky, jsou předpovídatelný. To kurva mě obejde. Je! Brother! To není možný, já minutu levu! To nechci vidět, děkuji. Kdy ty jsi umřel? Já jsem mu musel prezív než ty. Jak? To tlačne, pozoruj ne. Ty vole, pozoruj. Ne, víc co dělá, pozoruj. Nemá čas na to. Dobře, nevěděl co dělá. Insane. By to stejně nestihlo, no, jak jsi říkal. Anyways, musíme to vyhrát, já chci aspoň jednu hru vyhrát na stream. Já nechci nic z toho. Jako ty brvé jsou dobré, ty kryjou fresh. Tohle je lepší. Jo, ty ono. Jak to funguje? Je ty, pokud se nepadu, tak zmačkneš F-ko. A ty si prohodíš někým to, ne tak Z-ko. Ahoj peso! Z-ko? Ty zmačkneš Z-ko a prohodíš si HPčka s někým, pokud budeš nahitovanej. Ok, perfektní. Hned to přečtu, moment, teď tady. Já jsem si uvařil, dělal jsem masu směs s těstovinami, ty těstoviny dopadnu k tomu masu a jsem neuvařené, tak jídlo. Wow. Tak to je insane. To se nestane, tak jako stane se, no. To je unlucky. To bych ale, to zní jako něco, co by se stalo mně úplně přesně, takže. F. Vítej v klubu. To je jinde. To je došlo, přesně.
ten moment, víš co, jedeš si. Jdeš rád, že si udělal jeden kousek. Nedáváš pozor, hodíš to tam. Je kurva tohle. Můžu zničit? Já absolutně nevím. Odkud to kurva bylo? Že se někdo schovává, ty děvko. A tady je víc někde, co? What the fuck, pás, mrtka. To si vezmu. Proč jsem jedinej naživu? Au, dobře, beru zpátky, proč jsem poslední mrtvej? Co to bylo? Já jsem sám stoutil spokojeně. Ale objednání jídla, ať už nucený nebo doprovolný, je vždycky důvod oslavovat. Jako ta postava, kterou jsi vzal, tak to seš lopata. Proč máš jiný účet zase? Všechny zbraně jsou free. Někdo, děkuju. Já nemám jednu navíc. Někdo je židák. Mohli jsme mít tři kartičky. Já zase zkusím tu sniperku. Já s ním vůbec jako... Ne, tady ta postava už má sniperku. To. Já ji mám rád, jenom já prostě mám, já mám monitor, který má moc nízký refresh rate na to, abych ty hlavy střelil úplně... Tyva, a ten flashlight, tak ten je top. Unreal Engine, vítejte v klubu, tak je. Všechny Unreal Engine hry vypadají dobře. Neviděl jsem zatím žádnou, která by vypadala špatně. Vážně. Já! Zrovna jsem to chtěl přeskočit s tím robotem. Ale úplně přesně, tak akorát jsem to deploynul, jebe ti, na čas. Tak to jsem si toho sniperku zahral hodně, no. No jako ta sniperka je hard a pokud se trefí, tak ten damage kurva stojí za to. Yes, obzvláště když se trefíš ty vole tak jako do těla, tak ti to dáš jo kill z většiny, takže to pove. O tomu to pre, to nemůže jako vydáš půl kápeč pryč. Prosím, aspoň jednu vole, no tak, kurva. Už jsem nervózní, čet, chci vyhrát. Potřebujeme další ultimátní kartu. Proč, Skyven, neodpovídáš, proč máš jiný účet? Dva boti, ok, dobře, tohle ti nedovolím, tohle je lepší. Předpokládám, že nikdo to nevezme, of course, ty vole. Prosím, ty tři tady. Prosím. Co to bylo? Není čas být nerozhodnej teďko. Tak, tahle ta paní má ability na detekci, na posuvnou stěnu a na energetickou sniperku. Což je moje nejoblíbenější. Máte basically extra zbraň, takže chillujete, chodíte s brokou, snipejte, to budou ty funkční. Neexistuje nic lepšího. Je granát, bacha. Debolalo. Hello, goodbye, oh no. What the fuck? Co to bylo? Všechny ty ability po... Dobrý, já jdu jinudy tady ty. Aha. Tyve, tam jsem upřímně jako čekal.
Tak jo. Já chci vyvolit dva už. Will be useful. One left. Hunt them down. Oh, don't. It's your call, not mine. Skill is ready. Let's go. Tyba, já nevím, jestli se úplně chceme hantit, tak. Jestli tak bude nás spawnu lavkovat. Infekt, jdem sám podívat, čet. Není na spawnu? Není. Na nás právě spawnu? Ale tamhle. Tak jo. To bylo nejvíc zbytečně dlouhý kolo ever. Jsem počkal, ne? Jam. O, revivování. You're in a different world now. Two cards are better than one. I mean, obviously. Já se zase zkusím snipit. Bude dobrý. Let's ventilate some idiots. I've got the converter. Nemám deagle na to, abych chtěl deagle, promiň bráško. Unlucky. OK. Půjdeme Bčko, jo. Ty jsi jistý, človíčku. Dobře. To kurva bylo. Měl haldyček. Jaj. Hodně, hodně nesmart. Pesmiňa. Co to kurva bylo? Kdy tady vypuchla atomovka? Tam nikdo není na tom. Ty ve mě zabil nitro. Pane. Kdy všichni žijou, kde jsou? Já všichni žiju a jsem mrtvej. No dobrý, já jeden člověk z každého týmu, no. Aha, dozad, ok. It's over in 20 seconds. You can cut the tension with. Kolem mě se vypařují teammatei. To bylo taktický, čet, doufám, že to projde. Je to tam. Ještě jedna vyhrá a půjdem duel. To by mi vůbec nevadilo. Upřímně, jedna z nejlepších cest, jak rozhodnout. Ty vole, tak jebeti, okamžitě. A někdo ještě tři hodinky nemá, my jsme big win. Prosím, někdo vezmete toto. Kdyby to dom aspoň, ten MR Palex dal aspoň, má 6. No přesně, prostě. Některý lidi hodí pro osobní potřebu. Nemám to rád. Dobrý, já se vezmu neviditelnou paní, vezmu si broku a budu stealthy. A vždycky, že jsem to první kolo, to je vždycky nejlepší, jo. To je true, to je true. Jinak ten in-game svět. Zajímá mě, jaký k tomu bude lore. Vypadá střela úplně nejvíc. Tak vypracovali všechno do největšího detailu. Jak k tomu je, má být lore? Mapy jsou dynamicky, jak můžete vidět, a i když prší tohle tady třeba, vole, uvidíte. Tam různý eventy mapový, nemůžete to mít.
povědomí tě. Ty se posral asi, co? My tam pe, my tam oba dáme, jsou mi tak potichu, že já dívám jenom tvůj hlas. A najednou se tam objeví ta velká hlava. Ha, můžu se to stabilizovat z toho, to je dobrý. Oh no. Našel jsem enemáky. What shall I do? Co jen budeme dělat? Oh no, záda! Jedna. Prostě jak mě zabil, chápeš to? Nepochopím. Pěkně, kočička zrušená. Až 12 životů. Chci vědět, jak to klačne. Pojď. Time is running out the door in 30 seconds. Better catch it. Pěkně, je to tam, čili jdeme fucking vole, duely. Jaký bereš místo u duelu? Já budu trojku. Ne poslední, ne první, je mi to jedno, vyberte si všichni. Tak, duely chat, jen, jak říkám, nejlepší způsob rozhodnout vyrovnaný zápas. Jaký ču... Dobrý. Anxium. Máte 5v5, 1v1. Celý tým. Takže může to jeden potahat, může to celý tým posrat. Je to topový. A někdo mi zabral moji postavu, oh fuck. Dobře. Jako to se mi jako reálně líbí, že to je tak udělaný jako. Mně se nelíbí, co se mi tady tady stalo, tak. Dobře, já mám brokovnici, dobře, GG. Sniper s brokou, ok, hele, to bude taky možnost. Pojď. Pokud ten první stěne zabije aspoň jednoho nebo dva, tak to mám vyhrát. Když každý vezmeme jednoho, budu šťastný. No, já se musí hýbat, ale já vím, nejde. Let's go! Ready, boy, dámy. Tady, tak, ok, dobře, jsem rád, že tu postavu podělal. Ty krávo, 69 životů, přesně mu bylo, dobře. Tak já budu pod tomhle týkovi, uvidíme co bude. To bylo vole skill jak debil, jebe ti. Takže kvéčkem takhle odhalí prostředek mapy. Naběhni tam, že jo? No a seš vidět, že jo, permanentně. To není permanentní, skem? Já myslím, že jo. Ty krávo, tak jo. Teď my si ani zahrajem. Mně by to nevadilo. Tohle je úplně ukázka skillu, jak nebyl. Co ti je, jaký klače? Hezky! Ono to trošku vypadalo, že se zabil týpek sám, jak tam by se o ty grrrr. Yes, já mám pocit, že možná i jo, hele. Ne, zabila jeho, je to dobrý. Jenom asi měl málo životů, je možný, že si ublížil sám, já nevím, já jsem nikdy do sebe nestřelil. Já jdu na toaletu, brb. Another day, another match. Let's go. Tři nový kartičky.
OK. Přísám, že tu jednu už jsem měl. Fake. OK. Do ranku s tebou nejdu. Můžu s tebou zahrát ten Capture the Core, ať je to, co je to. Capture the Core? Yes. Nebo dáme týmový deathmatch, jen tak pro prdel, pojď. Či to půjde? Zkusíme ty herní mody, když už tam jsou, já je chci vyzkoušet. Když budu mít jednoho člověka z týmu, který vím, že je schopný, tak to půjde. Hej, čas. Tak vydrž minutu, já si jdu a uvidím, jak budu schopný. Jo, jasný. Prepare for team deathmatch. Já chci raketu. I když nikdy netrefím žádnou. Já si vezmu tady granátomet, vezmu si kladivo. Tak, budem úplně nejvíc pojištěný. Počkej, ne, když už mám granátomet, tak chci snajperku. Tak, hej. Let's ventilate something. A jsme fucking set. Naši animáci koukám taky, ale. Tahle mapa vypadá zajímavě, prostředek fakt nevím, jestli chci. What the heck? Dobře, co tady máme za kartičky? Vezmem si, že extra body za smrt, protože já jsem neschopný, stoprou. A bombový políčko. Ta zipline je top. Oh shit, už tam jsou. Jak ty ses dostal tam nahoru? Zipline. Au, záda! Absolutně netuším layout té mapy. Granáty jsou trošku na blízko, vole, k hovnu. Já tohle. Jedu. Holy fuck. Já jsem jí mrdnul za stovku. Co musím dvakrát? Bum. Pojde, zabil jsem ji. Je. Já musím vychytat to hraní s tím granátometem, já ho chci. On je totiž koupitelný za nějakou tu super žlutou měnu. A ještě jsem s tím neudělal ani snad jediný kill, ty vole, mi přijde. Tak to je skandální podle mě. Dobrý, jdeme snipit. To jak jsem netrefil, ejo. Když ten raketomet máš jako obritu, to postavy, ne? Ne, granátomet mám. Jo. Jak to misuju? Explain! To nechápu. No kill. No snět. To je jumpet. Hello. Oh no, já musím do těch okýnek. Já ho mám za zády toho kokota. Pěkně. Já jsem si dal streak actually. Dobrý, tak ten granátomet je sice hrozně super, ale potřebujete fakt jinou mapu na něj, tohle ne. Půjde marksmanku, fuck it. To se může stát. Yeah. Ne, počkej. Já jdu tudy.
Já jdu na ně kytarou. Jdi na ně kytarou. Jdu to zahraju v místo symfonii. Dobrý, já než se zorientuju, ty vole, tak dostávám úplně na prdel. Au. O moc. Teď budu skeptický tady kempy. Není možný, já zmášnu akorát včas. Jak se přepínám, dobrý. Ono to je totiž na čtyřku, já nemůžu změnit toto, tu special abilitu, jak bude fungovat, co mě sere. Tak, možná jsem všechny zabil. Uvidíme. Možná taky ne. Ty vole, vážně? Ty lidi tady v té hře jsou fakt na kreku. A to je kompliment. Tohle nejde prostě občas ty některý tady ty hráči. Já miluji své zeptý zbraně, chat. On je moc rychlej na tady tom, ne, umři. Dobrý, měl jsem tam někoho za sebou. Dobr. Jsem ho tam odkempil, borce, chudák. Je tu někdo? Jo. Jo? Tam je oheň! Dopíč. Retardovaný umrtí, vezmeme si jednou zbraň. Chceme to běhat s tou brokou? Jo, chceme, to je fanek debil. Sada mě, že ještě nemám kill kladivem, ale. Ne, oni tam byl. Tak tohle je úplně k hovnu ziplina. Aha. Vážně jsem právě použil ziplinu na enemy territorium. Proč ne? Proč ne, čet? Brokovnici asi proti úplně veškový převaze nemůžu nic. Tak teď není čas na brokovnici, teď je čas na Cock and Ball Torture Gun. 50-79, to půjde. Ty šerpo! Ona tam furt kempí! OK. I hate. God damn it. Není pravda! Reakce jak blecha. Zase. Au. Dobře, když budeme takhle umírat, tak to úplně ne to. Dobrý, já jsem byl ještě blind a úplně levej. Kombinace nejlepší. Já jdu zpátky na jistotu. Au. Někdo? To kurva bylo. Nepoznám, co jsou naši a co ne. Ty do všeho. Já nikoho nevidím právě, to je to horší. Nemáš nic nevidět. Odkaď střílí kdo tady, Ježíši Kriste. Ne. Ani ho odpravit nemůžu dozadu, když jsem na něm trapný. Policie! A pak se tím méně prohrává, když oni mají pojít sajta. Jo no, vycvičenej, nefér, vole. Advantage má, nebudu šťastnej. Proč to dělá?
FR. Ty vole 500, ok, dobře. Ty jo, potřebuji ještě pár enemáků zabít a budu mít dalších 300 expů. Ok, tak tenhle herní mod je trošku víc nefér, protože tady prostě ten skill a celkově vybavení hráče hraje větší roli. Co tady máme dál? To jádro, to bude zajímavý, pojď. Ale jako, hele, deathmatch taky bych hrál, když prostě vím, že fakt nechci jako dělat duely a takový normální věci, co jsou v tom. Kazuálu, nebo jak se to říká, nevím upřímně. Já jsem se reálně těšil na ten Halloween Scaven, protože jsem si myslel, že to bude něco jako... Já jsem taky doufal, že to bude něco jako Wolf Overwatch třeba, že tam budou prostě extra skiny nějaký, že tam hodí úplně přetexturou hru, ne. Já jsem si právě myslel, že to bude něco jako, že jeden enemak bude něco jako nějaký velký boss, a pak těch pět bude něco jako, protože ho musí zabít. To je moc na playtest, podle mě jestli něco jako budou dělat, ale tak to bude na to, na plný vydání. Který BTB nevím, kde bude. Ale jediný, co vím, tak teď už má ta hra u mě v rollback a to je ten fakt, že jsou tři skiny, které nejdou už v životě získat pro nikoho, kdo ji kdy bude mít. A vzhledem k tomu, že jsem o ní nevěděl včas, tak já taky ne, tím pádem jsem salty. Počkej, jak jsi skiny, dva skiny, ne? Ne, tři myslím. Máš Battle Pass skin, pak ten login skin. Jaký Battle Pass skin? Ne. Z toho, z alfa playe, alfa testu. Tam jsou CBT skiny. Ah. Testimony. Na, nevím teď jaký zbraně přesně, ale... Jo, je to tam, no. A dost, jdeme tam mezi zápasovej hračku. Mi neříkej. A to je za habaret sniper, ok. Já mám broku, vole. A je, už to našlo jádro. Tak jsem se ani vystřel z té broky. Jakože, core generator is base, protect core... Base capture, easy. Tak to tam, proč to není normálně v main výběru? Tohle to je, to má být normálně main mod. Time to buy stuff. Beru raketomet. Co to kurva, oni panují, OK. Máme zabanovaný zbraně, to vidím poprvý. Ready to launch. Teda fakt rejzy nejsem, děkuji. Zapomněl na zbraně. To jsou si jako spíš ty flashbangy a takový. Ne, víš co, oni se hodí. Obzvlášť, když budeš defendit, tak by to asi bylo nefér. Chápu, proč to zabanovali. Já jsem totiž první věc, co jsem chtěl udělat, je flashovat. Oh shit, not enough shared pointů, tam je ten Blade Master, hej, toho si necháváme. Já nic neberu, já počkám na toho Blade Mastera, ten mi pás zabitě, ok, napravo jsou. Tak já jsem úplně levej, če, viděli jste to? Jesus. Když budeme mít toho Blade Mastera, tak máme vyhráno. Prosím, neriskujte to, ty bodíky, pro nic. Beru mu tohle, protože je fuck it. Beru jádro. Já jsem ještě jádro neviděl, já mám nějaký lagy po tom. A ty musíš vzít asi jádro a vzít ho asi k tobě domů asi. Já tuším, no, jestli to je, já myslím, že to je defendění. Já nevím, jestli to je capture flag, tak to vole nevím, neumím číst. Já ne, že bych to jako četl, ale chápeš. Máme tři bodíky, ale to bylo. Jo, takže my defendíme, jo, je to capture flag, sorry. Sorry chat, sorry. Misunderstanding.
Já přísám, že jsem jí trefil tu hlavu aspoň jednou. Máme 3 bodíky. To bude dobrý. Já mi... To je divoký, my prohráváme? Ne. Ježiš, je tu 1-0. Já vím, já jsem nevěděl skoro, já jsem... Kinda zaneprázdněn. Můžeme se přijít, jak se tady zasadit nějak. Chci vzít aspoň jeden bodík. Zasadit, zasadit mé hlavadu jako semínko. Nech mě. Já jsem citlivý na pohyby. Tak takovou crossbow tady dostal, hele další. Nikdy, what the fuck is this shit? Huh? Trošku, prosím. Jak se tady ta ninja paní. To bude 48. Au. Pojď. Počkej, výbušniny možná asi ne, co? Tam to důvod asi procházet nebudu, proč? Co to bylo? Co to bylo? Mě to spíčilo zbraň! Ne! Scam! Já jsem chtěl praštit, bo mi to připlo na pistolku. Byl jsem moc OP. Hra mě nerfla. 2-2. Oni taktizujou, oni mě volají kempy už ve více lidech. To zlý. Oni dodej má tu katanu. Já! A? Jo počkej, to není kolektivní. To ti, já jsem podělal týmu killy, ty bodíky v tom případě, jenom abych měl katanu. Dobře, já budu defendit ten náš bot, protože to je očividně lepší využití mýho skillu. Co po mně střílí, kurva? Jak to funguje ta katana? What the fuck is this shit? To teď umře jak největší pusy. Yes, yes. Double jump, no tak pojď ty píčo, já budu takový ninja. A my máme už jen 6 minut. Chtějem nevědět. Já fakt neumím navigovat tuto mapu. Dobrý. S plus 2, 5, 5. To není pravda, já, aha, já se, to je dobře, ono se to musí dělat charging, abych mohl útočit, to je nefér. Ne, to je fér, velice fér. Já můžu točit blokovat úplně všechno, mě můžu zavědět, super, ty krás, všechně. Ta hra mě baví až moc, chat, tohle je insane.
3 bodíky. Pojď, prosím, ten jeden bod. Hned teď. Za rohem, a má 2. 10 sekund, mi neříkej. Prosím. Jak ne, to stojí 3 body, aha. Počkáme se pak. Jest, vyhráváme. Pěkně. To není pravda, já jsem nevytáhl to správně. To zní hrozně, když to řeknu. Ty pesty bez je neviditelné, je posla. Yes, mám double jump. Já mám katanu, double jump, dobrý, ten třetí skill si ty vole nějakou atomovku, prosím. Jebe, pojď. Nebo jich krás. Přesně tak. Že je ta burka neviditelná? Hej, viděl se zneviditelnit a jsem znejištěnej na příští 3 roky. Tady je. To není pravda, já dešnu k ní na minu. A byla moc daleko. A já nepoužívám náboje, bo Erikaši. Trapí. Hey, what? Tady ta borka má největší unlock na ty moje kill. A zabije mě neviditelný ninja, ne? Když já jsem neviditelný ninja, tak to je, vole, poetické. Já se můžu teleportovat, ještě tam mám teďko abilitu. OK, dobře. Jak je možný, že oni nás tak dominujou? Ne, co musím dělat špatně, 100% je to moje chyba. Já se vezmu někoho jinýho, vezmu si... To by mohlo být dobrý, já nevím. Nevezmu si nic jiného, protože nevím, co by mohlo být dobrý. No jako my jsme spolu nějak s těma killama. Ha! Není možný, když jsem to blokoval, jak to trapný. Vlaset. Tam bude nějaká condition pro to, abych to mohl blokovat, bez tak. Lifesteal, trapný. Dobře, máme tady zase to movement speed 30% game jump boost. Bad max hápka a movement speed. Musíme bránit, máme 20, pojďte bránit. A naše, what the fuck? Kdo do mě střílel, jaký děvka, dobrý. Tlačnul jsem to chat, přinesl jsem to poslední jádro, zachránil jsem situaci, nevím proč tam nejsem highlight, trapný. Dobře, chápu, 3 killy takhle dobrý, pojď, no taky.
tak to byl střela play. Tady to jádro, to je to... Prostě capture flag, to půjde. A mě se tam víc vraždí, to se mi líbí. Let's go, 44 level. Já mám jeden kilo víc než ty. Kolik ty máš level? Já? Čekaj, já si tě přidám, jak to funguje tady. A to je friend. Hej, máš friend request. A já mám jedna KDA díky týhle hře, let's go. Tak já se vyzvednu svoje coiny, takovou moc. Tady mám teďka... I ve straně silver, já se bych se měl taky asi zařadit. Ty máš 26 battle pass. Go. To je dobrý vědět, nevím proč tady je... Okay. Jinak chat, co jsem ještě neřekl, jsou tady, jak to funguje, kde se to otevírá. Ty víš, co myslím, to je. Máte roli, jako v Genshin Impactu, až na to, že tady dostáváte konzistentně věci. Vy to nevidíte, já vám na chvilku vypnu. Dobře, nevypnu kameru, nic nefunguje. Jsou tam nějaký tady 10 000, 100 000 bodíků, nevím, kde je číslo. Jo, 10 000 bodíků, 5 000, 3 000, 1500. Což máte 1, 4, 10 a 40% šanci. Pak tam jsou special coiny, kterých máte 1000 nebo 500. Zase 5 až 10% šance. A pak jsou tam zlatý, který, já nevím, jaký je rozdíl mezi těma typama, co to je za jméno, ale tam je jenom 30%. Máme 7, protože jsme dali za každou hru, máte jeden točku, tady ty věci. A já už mám i kód, tady speciálně můžete vidět. Ten bych vám mohl revealnout, ale neudělám to, protože tady nikdo není. Pořádně, nemám komu to dát. A dáme 5x. Tak to nemáš i kód i za to zasledování to Twitche. Yes, ale ten už je prázdnej, to já jsem to dostal a řekli mi, že normálně kódy došly, takže... Kdyby to Western neměl ten kód zdarma, tak ty vole, co bych dělal. Ještě, že to takhle udělali. A jak vidíte, dostal jsem nějakou pay to win měnu, myslím, že to je pay to win měna teda aspoň, protože tady za to se nakupuje v shopu, tadyhle. A já si myslím, že já si koupím tenhle ten Water Shark bundle, protože je topový. Ne, není, já ho nebudu používat, ale chci všechno, můžu. Tak a rovnou si koupíme i ten druhý, ten pink bundle, fuck je. Yeah. Já jsem si toho Sharka koupil nám tu kudlu. Se mi líbí nejvíc asi. Nice. Jo, ona je dobrá, no. Mně se líbí, že tady zatím jako všechno až na pár věcí jde koupit, takže tady sbírám věci teďko jenom. Jak používám ty zlatý, no. Pak kdybych měl ten kokem bolt torch na tu brokovnici, jenomže close alpha exkluzivní reward. Nenávidím každýho, kdo mi neřekl, že ta alfa existuje, tahle hra je skvělá. Proč jste si to nechali pro sebe? Naserte si. Tak, rent over. Máme na zlatou brokovnici, beru. Mě bude tak srát. Tak. A jak vidíte chat, počkej, máme 17 000 bodíků, takže jdeme do storu. Itemy, package. Boom. Confirm. Budu mít takových sticker packageů, že se z toho poseru. Já neotvírám vůbec. Nevidím důvod. Krásný. Ty vole, těch brokovnic se dají víc, než jsem čekal. Tak, poslední tři. Jo, a tady taky. Druhý exkluzivní a pak tady myslím ještě... Tady to není. Tady taky ne. Něco tady bylo ještě, nevím co přesně. Možná se mýlím, možná ne. Pistolka, že by? Ne, pistolka je v aktuálním battle passu. Věcička. Ty vole, já jsem si měl koupit pistolku. No, to je tady. Tak jenom dvě věci naštěstí jsou neodemknutelný. Ale pořád, jsou to dvě věci. Zbytečně, mohli to nechat ještě i pro tady ten battle pass, nebo něco. Protože tohle tady teď bude do konce life cyclu tady té hry. Každý to uvidí. Cool věc, ale nikdo to nebude moc mít. Nechápu. A tady máte Team Deathmatch, tady vidíte. Granatomet a kladivo. To by taky měli přidat ale skiny, jakože už to tam je. Sice ne tolik, jako aby byly a nějaký levný, když už to používáte jenom Deathmatchi, ale bylo by to top. Zlatý granatomet, hej. Tak já nevím, jestli ještě půjdu, Pavle. Sorry. Já už mám dneska trošku dost.
Já jsem chtěl jenom do tryhardi tady ten kosmetik. Kdy on končí ten battle ten, jak se to jmenuje, ten playtest? Nevíš? Ne, to není zmíněný. Protože já bych ještě chtěl zahrát třeba zítra nebo něco. Já vím, že ono to tady někde napsaný bylo, jenom... A Kanda lost it. A jestli to bude končit zároveň s tím eventem, tak máme ještě jeden den na 7 hodin, takže ještě zítra zjíme zahrát. Já myslím, že budeme dobrý. Takže děkuju za hru, pane. Já leave party tentokrát cíleně. Topová hra. Vyšlistněte, až vyjde, chci vás vidět v nějaký hře, jestli se neuvidíme, budu zklamaný. Jako určitá hra má potenciál. Má debilně úplně nastříkaně všechno možný, jak by to řekl jako potenciál. Tak. Ne, vážně, já si myslím, že tohle bude jedna z těch normálně e-sportových titulů, protože to má... Dokážete si představit, že hrajete meč o třeba, já nevím, $100,000, jak v LoLku, a najednou prostě tej vedlejšímu týmu padne ta fucking katana, že bude odsekáváte prostě každý bullet, musíte taktizovat, musíte toho člověka nějak jakože zmanipulovat, aby šel do pasti, víte jak. To by byly meče, já bych, to bych možná i koukal, vole, osobně bych se tam šel podívat, jenom kvůli té atmosféře, to bude jak fotbal, vole. Jak mi furt vždycky říká Skype, u tady té hry věřím, že by to bylo tak. Ah. Tak, a já nevím, jak to mají dneska ostatní, ale já jsem ještě dneska krom toho Fragmanku chtěl hrát s E-team, nebo s Vestem, nebo s Drakem, nebo s Pierrem, nebo jinýma lidma. Nikdo nikde. Takže dneska asi máme za sebou všechno, co jsem dneska chtěl. Můžeme jenom chillovat. No prostě pokec. Tam máš ty kartičky, tak ty kartičky korňámi, to si to jo, asi... no já chci dokonce aspoň tady toho playtestu mi odemčením všechny ty karty, jak myslíš, že mi to dlouho bude trvat, protože mě nepadají nový, mi přijde kolikrát. A já se připojím do těch, do rozehraných her, to je největší problém, že tam je fakt, jakože, ta mechanika není špatná, že vás to hodí otevřený hry, máte bonusový nějaký ty zlatý coiny na to, na kartičky a všechno, ale když máte jednu prohru dokonce a nejste klačer, jak je absolutní legenda, jak já s tím Marksmanem, tak ne. Jako ty kartičky tě nepotrvají dlouho nazbírat. No jo, ale já mám jenom, víš co, já to taky nechci hrát teďko dokonce zítra. Já teďko v Helldiverech je novej ten, nějaký novej World Event, že tam je nějaká flotila zase nebo něco. Není to flotila, je to jedna loď s hodně silnýma enemákama. Měl bych to čeknout. Naposledy, co jsem podřezával přívodový trubky oleje, bylo kdy? To bylo 15. Už jsem, já jsem normálně dezertér, já jsem nebyl na frontě už takovou dobu. Hrůza se mnou. Naštěstí já mám S-tier citizen package, můžu si to dovolit. To je ten nejlepší věc na té hře. Máš Corpkeeper, Pavle? Warkeeper? Yes. Nemáš. Tam někdo má podobný profil jak ty. No nevadí, nevadí. Co s tebou mám společného? Zahrajem něco, co s tebou mám společný. Ne, to je nic. To je blbost, mi neříkej. Takže nic. Ale ono to neukazuje ani ten fucking playtest, to je blbost. Ty máš bez tak blbě nastavený ten soukromý profilu. Mě to jenom trolí, mi to nic neukázalo. Teď jsme to spolu hráli, mi neříkej, že nemáme nic společný. To je bullshit. Ježiši Kriste, co je tvůj profil? To jsem otevřel poprvý, to má prostě bole ty kočkolky. Kde jsi to vzal? Koupil. Za kolik a kde? Jaký je to hry, kurva? Nevím, ty cecky mají fyziku chat. Na Steamu. Na Steamu se to našel. Insane. To je nějaká ta dvoje hentai sekce, co jsem si zablokoval, vole. Nerme ve věrnostním obchodě, mi chce říct, že právě kozy.
Ty, z kterých chce dělat mlíko, jo, chat. Jenom aby jsme si byli to. Zkuste něco, vole. Ty vole, jako tady toho mají fakt tuno, no. Dobře, jsem se stavím potom. Já mám málo, kolik mám těch bodíků? Jaro, kolik máš bodíků? Já jich nemám nejvíc. Já jich mám už jenom 3000, já si je musím šetřit na sezónní odznaky. Já jsem měl úplně nejvíc po tom, co jsme koupili VR-ko, ale teď už nemám ani něj. BTV, jak je možný, že je furt letní odznak? Dobře, já jdu na toaletu, brobo. Back. Já mám 7000 bodíků. Tak to seš ještě za vodou. What the fuck, mě zamrznul komp? Sorry chat. Já tady totiž virtualizuju 3 plochy další. A tady mi zamrzla aplikace. I don't like. Nevím, jaký brainrot sledovali moji bráchové poslední době na internetu. Každopádně teďko tam zalehává ho a zřve na něj. Já jsem prasátko gay. Já mám pocit, že neregulovaný přístup k internetu pro mládež je to, co nás dostane k záhubu civilizace, jakož to jí známe. A to není ani kontroverzní statement, to je prostě realita věci, chat. To je prostě v prdeli, poslouchám to tady celý den. Dobrý, ale ty vole, yes, odmrznul mi komp. Je to saved chat. Já jsem prasátko gay. Ty vole, co to je, kámo? Na co koukali zase? Tak já, a to jsem myslel, že skibidy tohle ty nejhorší. Já zapomněl, že existují český, vole, brainrot věci. Ty píčo. To chcete, to chcete. Občas si přeju být jedináček. Pak si uvědomím, že ne. Nechci nosit všechno, děkuju. Ono je to přejde časem a budou na mý pozici a budou vytírat a dělat všechno za mě a bude to dobrý. Se otevřou prostě na random file explorer. Okay. Kámo, může se... Zachraňte mě někdo. Přestaň se otvírat. A on to fakt jako nepřestává, on jede bomby furt do něj. To je šílený. Jak to, že u tebe nevidím tvoje hry? Co to je za blbost? Jak mám zjistit, co si s tebou můžu zahrát, když mi to neukazuje, co si s tebou můžu zahrát? Co jsi udělal s tím Steamem? Hlavně, že vidím cecky na tvým profilu. Dobrý. No, 14 her. Já mám jenom 28 her. Cože? Já mám jenom 28 her. Dobrý, ale já nevidím ani těch 14, co bych měl vidět. Deadlock. Přejdem od jedné hry k druhý. Chceš zahrát deadlock? Můžem. Ty vole, tak jo, no. Nebo jestli chceš zahrát Golf with Your Friend, seba? To ne, to nemám. Já se jí přejmenuji stream, jenom rychle.
Tak proč ne, že jo? Taky mě baví. To má zase něco jiného, je to víc slow pace, není to na rychlost, na adrenalin, je to fakt jako chill hra, kde si můžete udělat build a pak se prostě vraždit. Oproti tomu frog, ano, děkuju Drako, Frogpunku. Oh no, já mám pár kilobajtů aktualizaci. Ty máš fakt něco se Steam profilem, nebo něco zase se Steamem, protože udělali nějakou aktualizaci, protože já tě vidím, že hraješ dvakrát tu hru. To tam vím. Leda, že bys si měl dvojče. O tom nic nevím. Tak je to zlý dvojče. Tak, perfektní. Já doufám, že mě jejich postranej anti-cheat zase nenahlásí, vole, za to, že jsem vykliknul z jejich aplikace a, vole, dělal tady něco na čemkoliv jiném. Jo, no. Hrozně se mi líbí, že u Deadlocku, když jste, máte cheatra ve hře, tak ono vám to dá možnost buď tu hru ukončit, yeah, anebo ho absolutně vytrolit a vysekat ho do žáby. Že on nemůže dělat vůbec nic, jenom chodit po té hře, dostávat bídu a pak prostě skončí meč a stejně z toho nic není. Jenom prostě jste se zabavili na chvilku, protože jako kokot vám kurví hru. To je hrozně super. To by mělo být v každé hře. No, souhlas, problém opět, jestli mají anti-cheat Valve furt vak tady ten systém a tady u té hry, tak já doufám, že se bude oběsit ten, kdo to vymyslel, protože... Furt, já nesouhlasím s permanentním banem na účet. Obzvláště já, protože jsem ho dostal. Nemám to rád. Appeal nic nefunguje s nima. I na Dark Souls mají mozek, ty vole, a není to permanentní. A v Dark Souls jakože cheaterů bych věřil, že je hodně. Jak to, že Valve má tak striktní systém a všichni projdou skrz a jedinej já dostanu ban za to, že jsem musí čas navět. Urážet. Budu urážet jenom lidstvo. Kreativitu utlačují a nechávají hackery na servery. Proč to nefunguje? Dobrý. Ne, nefunguje to. Nevidím deadlock. Je to broken. Je to tam. Tak, zahraj si s přáteli, vidím tě. Pozvat do skupiny. Jo. Má to hrozně Team Fortress vibe, tohle to jakoby. Jo. Líbí se mi to. Mám to normálně pustit za rovní hry? Kurve, hodnocený. Cože? Padesát standardních zápasů. Já jsem jich odehrál zatím jenom 5. Já jde 5. Hustý, my to hrajeme hodně málo. Tak, tady si vybíráte trola svýho. Jo, nepřidal nějaké postavy, myslím, že... Já to musím načíst ty postavy, protože mě to jinak crashne hru. Ono, oni to mají nějak úplně na píču udělaný. Že oni se, jak vidíte, nenačítají hnedka. Ono, ta, jakoby, ono se to začne načítat teprve, když na ně najedu. A teď to je lepší. Prosím. Tak. Babičku. Tak. Tak. Babičku. Prostě teď jste třeba viděli typce pod sukni, víte co, úplně na random. To načítání těch postav tady v tom menu. Pšu. Tenhle typek nemá animace straight up. Dobře. Mají nějakou tu? Mají? Proč jsou broken některý? Dobré. Tak, já se vezmu tady... Já si nechám tenhle výběr prostě a fuck it. Já jinak absolutně nevím, jak se tahle hra na rozdíl od Frogpunku hraje, jo. Já jenom vím, že prostě máte itemy, vylepšujete, máte postavu, děláte věci.
Zabijte vedlejší tým. Loco style. Trošku jinak, ale chápeme se. Jak ty to hraješ? Já to totiž fakt vůbec, random, totálně. Tak mám ledový, jo, ty. Já jsem zkoušel dělat damage build pure na dálku a dostal jsem absolutní bídu i... Co to kurva? Dobrý. Nevím, proč jsem měl kameru u něj v prdeli, první věc, co se nám četlo, ale... Ne, víš co, jako, proti gustu? Proti gustu, já nejíš potát. Říkám, jestli dobře, že ty hraješ tady tu hard postavu. Já nevím, co mám za postavu. Zrovna tady ta postava, kterou máš, tak nejde zrovna pro nováčky. Blbý. Dobrý, jdeme zjistit, co dělá moje postava. Uspávací dýka. Pustý. Smoke. Takující se bonus, jasný, a vír. OK, a to je prostě aimbot tornádo. Jestli to chápu správně. Jo! Jsem na zelený léně. Na tebou se právě. Headed to York. Já doufám, že to moc neřvečet. Já vole nepoznám, co je rucha, co ne. Stani to, spíš asi. Potřebuji víc dušiček, tohle je otřesná postava. Au! Ona prostě, vole, typka mě tady kempí. Do picí, já chci, vole, farmit. Co je tohle? Jo, já tady můžu nakupovat, OK. Já jsem se vždycky jak trouba vracel na báze. Mě to pušou, oh no. Tak já zdrhám, protože já nechci umřít zbytečně. Tak, jak vidíte, chat, mám jeden bod. Máme se tady. Odemkneme si... zkusíme tu uspávací dýku. Co jsem to kurva udělal? Šel zabít za enemy lineu, kámo, svojí vlastní. Umřít, jenom aby mě zabil. Týpek byl fakt jako angry na mě, co jsem mu udělal. I can get past anyone. A já myslel, že mám dva bodíky, tak dík. Já nevím, jak to funguje. Furiozy,
Look who's ready for a 2 a.m. metro ride. Jo, no, to farmení tady v té hře mi přijde hrozně neintuitivní, že ty malinký postavičky, co jsou jakoby v jungle, nebo jak to mám nazvat, tak jsou fakt rozprcaný úplně na random. Tak pak máte takovou to není věc na kolek. Takovýhle tyhle ty boosty, to nevím taky, jestli je permanentní, mělo by být prej, někdo říkal. A pak uprostřed mapy na některých těch jsou speciální eventy a takový věci, jak nic. Pěkně. A jo, to bys si ty mohl vědět. Jsou ty zlatý postavičky, co lootím permanentní boost, nebo ne? Já nevím, jaký zlatý postavičky. Jo, koukám, že jsme oba nováci vlastně. F. A tady není ani tady na té mapě ta váza, ještě nic. To je cool. Zase jdou po killech, ty kokoti. Já jsem absolutně levej. Abr. Co to kurva? Nevím. Tak já jsem si onem novou abiletu. Ten Mr. Freeze ripoff je absolutně nejlepší věc. Týpek dodělal prostě obiv v Robloxu a teď tady chodí kámo po těch ledových věcech. A potom prechodíš i rychleji právě. Ty krávo! Já mu potom můžu běhat, tak se mi zlíbí, to je úplně topový. Tak si můžeme si koupit finální základní item. Jedna věc. Aha, už víme, co to bylo. Co kurva? To? Je, tam je někdo ve vesmíru, mě střílí z nebe. Fuck was that? Co ty jsi zač? Tak, tady můžeme si koupit zbraně, koupíme si lovecký náboj, ať máme rychlejší farmení botů. A já si myslím, že opouštím svoji pozici a jdu si zkusit přivydělat nějaký peníz. Taky konzistentně čupem těch věcí, to bylo co dobrý. Já se zneviditel měl toku. OK, dobře, to je víc OP, než jsem čekal. Právě mi to zachránilo život. Our yellow guardian has been destroyed. Focus. Ah! Děkuju. Tak koupíme si vylepšení na každou naší abilitu. Ničeho nemůžu litovat. Ok, já myslím, že to je nemá. When we
Pushujem, finally, let's go, jste schopný, děkuju, bojuš. Přijdeš daleko, jak jako přijdeš daleko, když jsem tady. Pojď. Takuju. Au. Čupek za mnou, jako vždycky. Prosím, what the fuck was that? Ší super abe... Jak jsem zmizel? Co to bylo? Se líbí, jak jsem od tebe neslyšel ještě nic slovo, ty jedeš taky tryhard, takže... Já se s tou sedím právě. Yes? Ty krávo, dobře no. Stay strong, buddy. Pílo přebějící mechanismus. Jdeme furt na zbraně, když máme zbraně u paní. Our yellow walker is under attack. Tam to padne. To nechci, vole, to nesměj. My pušujeme, je? Ne, oni nás. I don't like. Mid-boss has arrived. Umře! Our is under attack. Zase tady nějaký sniper letec, co to je, kámo? The spirit urn is waiting to be claimed. Our purple walker is under attack. Já prostě nemůžu útočit bez toho, aby mě něco snipelo ze vzduchu. Já nevím, co to je. To je bajonet, fakt ne. Bacha, Drej. Ach jo. To kluci. Jste moc dobrý na vás, seru. Bude moc dlouho. Potřebujeme teďko šetřit čas, chat. Pomůžeme tady na ty žlutý, tady pušuje týpek. Tady to bude nenápadný, když tady budu podělávat věci. Jak to, já myslel, že pušuje, jak to jsou tady? The fuck? Our walker is under attack. Dobrý, naposledy jsem šel někomu pomáhat, vole, očividně když přijdu někam, tak všechno se zesype do hovn. Kurva, ale, já vůbec nevím, co dělám. Tak teď jim tě, Pavle. Já jsem tak rád, že zrovna ten týpek má tu abilitu, kterou ty z toho Robloxu znáš. Insane. Dobrá tedy. Our yellow walker is under attack. Koupíme si něco na tělo. Our yellow walker has been destroyed. Víš co? Jsou aktivní ability od kdy? What do you mean? Já, to jsou dvě rozdílné věci, jasný, chápu. Já jsem nevěděl, že se to binduje na ty, na písmenka. Takže mi chcete říct, že jsem mohl
Our purple walker is under attack. Stay strong, buddy. Musíme točet. Fialová, kde je fialová? Tady je pink. Co? Hodně na můj tluší na strašce už. Já nevím, co dělám, ale zkouším někde pomoc. Jo, střelecké boty! Tady už tak tady vidí, že pušujem, nám je taky spíš vypsajtí. To je zase ten lítající parchan. Jak ten nůž mám házet tak 7000 let. To je jaký borec, já se z toho pojebu. Walk away while you still have the chance. To je babička! To je babka celou dobu. To jsem měl si vybrat, kámo. To je najetý, jak debil. Ona prostě jede úplně jak sniper, kámo, z boje helikoptéra, co to je? Ty botičky jsou na cool. Dobrý, tam mám flex, ale já nechci flex, já chci tohleto. What's this bitch? Kurva. Tady můžu stát a farmit takhle bodíky, XDčko. Se hodně vyplatí. Tady když nevíte, co dělat s volným časem, tak můžete sabotovat hru tady tím. Už 6000, no tohle, dobře. No, jedu na žlutou. Our purple walker is under attack. Tyve, tady jich je na tý žlutý. Tak ty byl snadit, teď pušovat tu modrou. Yes, já pušu tu žlutou čistě. Tak já mám na vylepšení. The OSIC trained me well. I will dance, and they will die. Já když si udělám dobrý build na ten damage a všechno, tak ty zbraně moje budou fakt jako destruktivní. Problém je, že já nevím, jak udělat buildy pořádný v této hře, takže držte palce, chat. A ty jak je, Pavle? Protože jinak ti nepomůžu moc. Co se děje uprostřed té mapy? Bojujec tady. Tu tam. To není možný, že nezabiju týpka, co má jeden život. Jebe ti. To se mi nestalo. To se pak musím se podívat na stream, co se mi reálně povedlo, vole, neudělat. Co, jak jsem to udělal, kámo, tak špatný jsem, jo. Co to bylo? A ty jsi ho po babičce? Já nevím, po čem jsem střílel, ale pointa byla, tam bylo něco, co mělo jeden HP, a já jsem do toho kropil, ale netrefil jsem očividně ani píčku, protože jsem umřel. Good luck. Si krávo.
Díky, bábo. Tak. Mám dvě trojkové věci, jestli nebudu dobrý teďko, tak nevím už kde. Ale nemám životy, takže doufám, že někdo se mnou půjde eventuálně. Ahoj. Ty vole, já když klačnu nabíjení, tak můžu o polovinu si to zrychlit. To je top. Ale jenom občas koukám. My jsme asi měli zabít tu věc uprostřed, co? Jo. Co se nám stane teď? Já dostám od baby do zad! To je píča špinavá, stará. Pod baby do zad. Tak jako, jak se dožiješ víc jak 100 let, očividně, prostě budeš pod vraťák, vole, krysa zabije do zad, chápeš? Jako, respekt. Dotává to do 80. Jo, já měl to super. Já dostal od baby do zad. No ale tomu nemáš jak utéct ani pak už, prostě to víš, že už jsi mrtvej, to je baba. Tohle to našetříme, 6000 duší potřebu, 6200. Když prodám. Tak to bude málo. Hodně penízků. Vím, že oni to pušou do toho, oni chtějí vyhrát. Čum na to, já prostě umřu. Nikdy už vám nepomáhám, co ti je. Ty píčo. Nás úplně zrušili. To mají z toho buffu toho zprostředního týpka, ne? Co jsme jim dali. Bez tak. Ty krávo. Hej, ne vůbec. Už já si koupím nějaký základní vybavení na tohle. Já nemám absolutně co. Koupím tohle, vole. Ale tohle ani nemám. Jedu. Kde jsou? A všude. No to jsem si všimnul, ale kde někde hlavně. What the fuck? Já jsem spadnul, špatně, ne. Well done. Ah! Enemies have really only had one try left. Aha, celá armáda tady těch minionů tady na mě naběhla, lol. To jsem si nevšiml ani. Jau, dostal jsem backstep. Tam někdo prošel a zabil mě. Já mám 1000 jenom bodíků, potřebuji víc. Ale oni mají všichni 20 tisíc, my máme kámo, vole, 13, 18, 12, 15, 14, 16, co ti je? Tři série zabití. Jak to má ještě v té češtině, jak je to úplně, to je, au. Moje ego křehké, já budu brečet, nejsem nejlepší hráč. Tak jde nás kempy. Jak můžeme zaútočit? I'm under attack.
Svábodi do piči. No to já jsem dostal IKčko. Jak to, že nemůžu pušovat? Co to je za hovatinu? Protože bába na lajně, chápu. Já nebudu defendovat, pušovat s tou. Já vám na to seru, já jsem nevybavený na to defendit. Já jediný, co můžu udělat, je pušnout. Respektuji, jinak, že jste to tam udefendili, hoši. Čumem. Upřímně jsem myslel, že jsme dan. Oni podle mě už prodlužou taky hru, že si chtějí jenom prostě užít. To mi neříkej, že... Co tady mám útočit? Co? Bába do mě zase jede, už to úplně vidím. Dobrý, já tady mám bábu, já tady nebudu. Ona mě viděla, já jsem v pěstí. To není možný, že ani s ultimátkou v uzavřeném prostoru tu bábu nezabiješ, jebe ti. What the fuck? Jaký má zabít pak normálně někdo? Úplně upadli, ne? Tohle prodávám, to nechci. To je zdravý. Jsou všechno. Možná, kdybych tu ultimátku dal na maximum, tak to bude dobrý, ale já jsem to neudělal. Trošku unlucky. Good work, Ray. Ah, zase! Noční můra, bábo! Není možný! Dobrý, to byla jiná postava meče, no, ale stejně, vypadalo stejně bábo. Je to Karen. Můžem spekulovat o obchodech. Jestli něco na tělo. Tak.
Ty vole, to musím vyměnit. I'm under attack. Já nevím, co dělat, co, kurva. Dobrý, dej mi redukci, obnovu zdraví. Jaj, to se seká jako kot. Co to bylo? Jedem. To je zase ta bába! To nevymyslíš! Jdi do piči! Jako ty reálně s ním budeš, bych zasměl. Ne, kámo, já prostě vylezu ze spawnu a dostanu od báby. Já nemůžu ani na to, já nemám nic. Mě tady úplně farmí. Já mám furt věci z rané fáze zápasu. Já už jsme 29 minut ve hře, vole. To je šílený. Já vás seru a defendím tam. Já jdu pushovat. Já chci já potřebuji duše. Tam váza zrovna, já vezmu tu vázu, vole, budu dobrý. Já nevím, jak funguje, ale budu dobrý. No to začal donést. Já vím, ale já vždycky si přijdu, že jsem z toho nic nedostal. Vím, že tam je ta bába v cestě. Search. Spirit urn is waiting to be claimed. That taky dighead. I will lead by example. Your spirit will be forged into a weapon. Dobrý, já jdu pro urnu, mrdat. A to ti musí někdo hranit, protože jak vezmeš tu urnu, tak nemůžeš sílat. Já vím. Nebo já už jsem jí dones tolikrát, že to hezký není. A courier has arrived. Teď trošku popušuju tu fialovou a tam to nahituju aspoň. Já, okay. Lifting. Who among you will stand and face me? Hello. I'm under attack. Oni na mě čekali u té urny, chápeš to? Já to viděl na mapě. Je tam 8000 bodů. No a ty jsi to právě tam donesl, tak já si to vezmu. To tam nikdo nebyl, proč tam teda byli všichni? To nikdo z našeho jiný... Proč? Já... Dobře. Já jdu prodat všechno, co mám tady. Já potřebuji damage. Já mám tak nebalancnutý build, já nevím, co dělám. Tři damage. The OSIC aren't investigating me, right, Hayes? The air will be filled with their screams. Tak. Kde seš ty, Pavle? Na žlutý? Já jsem fialový. Na fialový, já nepoznám absolutně ty. To je fialová, piču. No, pojď bravo. Pink. Nechceme zabít tu věc uprostřed.
jsem to musel honit. Já to budu pušovat tady vpravo, vlevo, kde to můžete mě zkusí zabít. Já nevím, co dělá ta věc uprostřed, ale mám pocit, že to benefituje tomu, kdo to zabije. No, bo to dá boost jako svému týmu právě. Aha. They don't have any answers for Wraith. Tak to jo. Don't feel bad. Já prostě se neuhýlu v ultimátní abilitě, ho neustřílem, chápeš to? To je... Já mám maximální damage, chat, vole, co mi tam říká ta hra, jestli to chápu správně. A stejně to neustřílem. Já vole, nevím, jak to mám rád. A myslím, že když budu fokusovat jednu tu, tak budu dobrý. Prej ne. Já chci pushnout lineu! To jsou mám ty mé slabý úder, vás silný úder, já dám 300 damage, chápeš to? To je v prdeli. Krásně to jít, jo. Jdu s tebou. Dobrý, tak nic, no. Ani v té porážce screenu ho nezabiju toho týpka, chápeš to? Chápeš to? On tam avkuje, nic nedělá a prostě, vole, ho nezabiju. Jo, ty boostil jenom damage, ty boostil. No ano, protože mi nešlo nic jinýho. Ty v něm HPčka boostit i. Já říkám, já tý hře nerozumím. To je čistě to, ten fakt, že jí chápat ani nechci, čet, jo? Já si to užívám takhle víc. Každopádně, děkuju za hru. Já už to ukončím, bráchové, musel jít spát. Okej. Okay. Takže... Taky chat, děkuju, že jste tady dneska byli, jste skvělí. Pavle, děkuju, že jsi tady zaskočil. Doufám, že zahrajeme někdy víc. Mám pocit, že ti to dlužím. Nevím proč, asi protože jo. A uvidíme se zase příště. Chceš něco říct? Nějaká zpráva nakonec? Užívejte života. Přesně, to je důležitý. Takže, pokud užíváte života na YouTube, nechte like, nechte suba, nechte komentář. Nebo dejte dislike, pokud se vám to nelíbí. Děkuju moc, jste skvělý. Děkuju za Booms, jste ještě skvělejší. Děkuju Donate Rooms, jste nejskvělejší. Habibi Klub na Discord, tady v popisku dole. Jinak pro ty, co byli dneska tady, jste skvělí ještě nejvíc taky. Děkuju, jste super. Uvidíme se příště. Neskutečně se vážím vaší podpory. Mějte se krásně zatím. Čauky. Čus. In the pixelated city where the colors collide, you got your blaster blasters ready, we got nowhere to hide. Neon lights burn strong as we start the game. Frag punk frenzy, we're winning this flame. Jumping rooftops high, dodging through the foes. Every turn of danger, everybody knows. Life bombs going down, but we ain't out yet. Yeah. Strategy and speed, that's a winning bet. Punk frenzy, it's a wild, crazy night. Every player out here in the digital fight. Buttons clicking fast, adrenaline is so high. Fry punk frenzy, never say die. Ooh. Connected, never say die. Connected cables tight, we dive in once more. Teammates got my back ready to score. Respawn in a flash, never losing pace. Frag Punk Frenzy, it's a mad race. Virtual battlegrounds with the chaos so grand. Shadows.
Every player out here in the digital fight, but it's clicking.